Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém si dáme první jízdu na Teveran Fighter Supreme 7260R. 13-palcový gumy 60 baterka a výkon přes 13 000 W. Pojďme na to. Na začátek tohoto videa jsem vám řekl to nejdůležitější, co tuhle koloběžku definuje. Obří kola, gigantická baterie a v skutku masivní výkon. Jinak je to Supreme, konstrukčně a tak dále. Tlumiče jsou tady od KKE a jsou plně nastavitelné, jestli můžete přizpůsobit, jestli mají být tvrdé, měkké, jak potřebujete. Pneumatiky, CST, 13-ky, ta koloběžka je prostě obrovitánská a těžká. Bylo o ní řečeno už mnoho a dneska se zaměříme na to, jak se bude chovat na těch obvyklých místech, kde já koloběžky testuji. Na začátek bych chtěl uvést, že já jsem si tady tu koloběžku už nastavil. Není tedy nastavená tak jako z výroby. Ve své podstatě jsem na nejpoužívanější režimy 4 a 5 snížil výkon v předním kole, aby nedocházelo k tak častému hrabání, ke kterému stejně dochází furt, protože ten výkon je prostě brutus. No nic, jedem. Na začátek je asi i fér uvést, že koloběžku mám nabitou na 62%, 76 V, tím pádem není plně nabitá. I tak vzhledem k akceleraci téhle koloběžky si myslím, že není naprosto žádný problém jít do toho testovacího kopce vzít, protože si stejně myslím, že se tam z toho regulárně prostě zeseru, pardon. Na to asi nejde jako vůbec jiný komentář. Kromě toho, že ta koloběžka, že jsem si ji teda přenastavila, není nabitá, tak mám ještě jednu věc. Přiznám se, že nevím, jaký je tlak v pneumatikách, protože co jsem na ní jezdil, tak mi přijde, že ta koloběžka mi přišla s pneumatikami trošičku více natlakovanými. Malinko jsem si je ufoukl a musím, že tady ten komfort je jako hodně příjemný, fakticky jako hodně. Tady se krásně potkávají dvě věci. Za prvé obrovitánský pneumatiky, které požírají ty dlaždičky pode mnou. A za druhé je to potom jako extrémně měkké odpružení. Takže tohle je prostě žužola bůžo. Komfortem tato koloběžka jako hodně těžko hrá konkurenta. A si tady prokroužíme. Já nevím, jestli to mám zmáčknout. Jako trošku se toho bojím, že jo? Ty vole! Tohle je prostě ultimátní, jako fakticky ultimátní katapult. Je to nejšílenější asi věc, na který jsem kdy jezdil. Jako ta síla je fakticky strašná. Tady je to úplně k ničemu ukázka, protože tady prostě jenom prohrabu předním kolem. A ten výkon té koloběžky je jako fakt šílený. A naprosto na férovku musím říct, že já jak vždycky tvrdím, že nepoužívám jízdní režimy na koloběžkách. Vždycky si dám ten maximální a prostě si toho vládám plnem. A tohle je asi jeden z mála strojů, u kterého bych si vážně nastavil ty výkony nebo ty režimy na něco decentnějšího, jo? Protože jako ta koloběžka, ano, je těžká, ale ten výkon už je využijete, respektive je těžší než konkurence o nějakých třeba 20 kg. Takový ty 72V koloběžky mývají kolem 45 kg, tohle má 60, takže 20 kg navíc. A tím pádem jako ten výkon je potřeba, ale nastavil bych si, já nevím, něco kolem třeba, nevím, 7 kW, jako, i tak by to bylo prostě šílený a letělo by to jako klasický Supreme. A tohle je jako úplně jiný level. Já jsem si myslel, že ta koloběžka bude silnější než klasický Supreme, ale že to bude jako takovýhle dělo, to jsem jako hodně nečekal. Furt prostě jenom instantní hrabání, když člověk jako tomu samozřejmě nepomůže nějakým zalehnutím. To je prostě úplná brutalita. Pojďme se pobavit o nějaké jízdní nebo konstrukční stavbě té koloběžky. Naprvé ta koloběžka je svinsky vysoká, fakt jako svinsky vysoká. Nastupování, vystupování není jako úplně mnohdy příjemný, jo, když člověk jako potřebuje jenom na chviličku si seskočit, tady krásně použiju blinker, vidím, jak mi to bliká, vidím to i na displeji, super, a jedu. Ta koloběžka je fakt jako hodně vysoká. Asi s tím jako primárně nemám problém. Já nevím, proč já dost často říkám, že mi vadí vysoký koloběžky, ale já jsem zjistil, že mi vysoká výška vadí asi reálně jenom u Wolfkinga. Nevím proč, ta koloběžka je asi nějak jako jinak technicky řešená. Tady mi ta výška tak tolik, jako řekněme, nevadí. Co musím velmi pochválit, je deck, ten je prostě obrovitánský, je fakt jako extrémně velký, což je super na komfort, šíleně dobře se mi to jako používá.
A ta koloběžka vás prakticky za to vůbec v ničem neomezuje. A to je prostě báječný. Ale pojďme si říct, že ne všechno růžové je růžové. A to jsou řídítka. Naprosto na rovinu, na kontrolu nad takhle obrovským a silným strojem to chce širší řídítka. A naprosto na rovinu, kdybych tu koloběžku si měl kupovat, je to promluvám k vám, k potenciálním zákazníkům, tak si rovnou s ní objednám širší řídítka. Jo, já nevím, co je tady v základu, není to nějaký úplně mikro, ale není to ani nic jako super širokýho. A je prostě znát, že jak je ta koloběžka velká, tak mi trošičku chybí ta páka v tom. Jo, vy řekněte, tak si povol tlumit řízení, ale o tom to kámo vůbec není. Jo, všeobecně prostě i pro tu kontrolu té koloběžky bych ta řídítka potřeba mít o něco širší. Fakt jako na rovinu, tohle je jedna ze tří hlavních nevýhod tohohle stroje, když vezmu naprosto jako objektivní věci. A nevěřím tomu, že naprosto objektivně se někdy najde někdo, kdo by řekl, řídítka jsou jako v pohodě. Asi jo, najde, dobře, tak fajn, najde, fajn, se třeba zblázně, ale za mě jsou jako fakticky dosti úzká. Druhou věcí je potom odpružení. Ta koloběžka je mistrovsky komfortní, naprosto mistrovsky. Ale tím, jak je šíleně komfortní, tím, teď můžete hezky dělat, jak ta koloběžka vzadu bliká, tady si červeně, když brzdím, pustím brzdu, rozstí se zpátky bíle. Tím, jak je šíleně komfortní, tak pokud to máte daný úplně na měko, úplně na fast, na rychlej předskok, tak se velice snadno děje to, že to kolo se vám rozkmitá až moc. To znamená, ono propruží, vrátí se a pak se zase odrazí, protože to je prostě hodně měkké a to kolo má prostor. Tím pádem já teď vyzkouším. Já si to schválně zkusím přitáhnout prostě na nejvíc, co to udělá. To je úplně nejjednodušší, že jo? Jít prostě z extrému do extrému. Tak, tady se dám hezky na slow. Ještě s tím moc pohnout. Tak, teď bych to tam... Ne, já točím na špatnou stranu. Jinak koukám, jestli jsou tady... Ano, ano, ze spoda jsou i prstínky, kdyby si to někdo chtěl přitáhnout vyloženě, jako přitvrdit pružinu. Tak, teď jsem si teda dal na nejpomalejší odskok. A tou třetí vadou jsou ty blatníky pitomí. Jo, no, aby jsme to uzavřeli. No, to už jako ta koloběžka propruží, ale rychle se vrací zpátky, je dost jako tvrdá. To je prostě jako mazesta akcelerace. A říkal jsem si, že ano, je to sice první jízda, už mi ten děda začal couvat, když jsem tam projížděl, je to sice první jízda, a že to není úplně na nějaký jako velký testování, spíš jako fakticky čistokrevně první do ty vole dojmy z té jízdy. Ale říkal jsem si, že zkusím to bání tlačítko turbo. Jinak jsem si přenastavil ještě jednu věc, která mě na té Veranech nevyhovuje, jak oni mají nastavený z výroby, a to je elektrická brzda. Oni mají totiž z výroby na pětku, všechno na ní na pětku, všechny elektrické brzdy. A ta brzda funguje tak, že vy se dotknete páčky brzdy, chvilku nic, a pak začne zabírat. Takže já jsem si to sáhl na jedničku, aby mě to jen tak jako lehce porekuperovávalo žádný velký divočiny. Tak, jedu 18, na pětku zkusím si akceleraci. Vole, to je katapult prostě, šílený. Tak, podržím plusko. Objevilo se mi tady turbo, což vy asi na kameře nevidíte. Já se trošku bojím, tak pojď. Ty krávo! Já prostě jenom zvednu oči a je tam 60, jako. To je nesmysl, to je fakt jako šílený nesmysl, ty vole. To je brutální, to je úplně brutální. Ty vole, tady na tom listí, na tom bacha to klouže jak svíňa. Tak ještě jednou. Wow! Brzdy jsou skvělý. A už se mi vyplo turbo. To je důležité si říct, že to funguje jenom chvilku. Je to podobně něco jako ten overtaking režim na dualtronech nebo ten sport režim na setu. A pak je nutný chvíli počkat. Já to zkusím zapnout. Ne, nezapne se teďko. Ta koloběžka očividně asi musí vychladnout. Kontrolujeme, mají teplotu 33 a 27 stupňů. Je to úplně jedno. Wow! Pořád je ta koloběžka jako dost měkká, jak můžete vidět, že občas jako to přední kolo si jako pohupsne. Přímě řečeno, ale 35 stupňů zadní, 29 přední, trošku nám steplali kontrolery. Přímě řečeno, tahle koloběžka naprosto na rovinu, jak už jsem říkal v tom představení těch modelů, není okreskový náčiní. Fakt jako ne. Na to je mnohem lepší klasický Supreme.
tohle je za mě osobně koloběžka, kterou budu jezdit rychle, ale ne řezat zatáčky, protože ta její stavba na to moc není. Ta koloběžka je podvozkově opět typický Teveran, ale už je prostě znát, jak je velká, jak je těžká. Už to není tak jako vyloženě to sportovní náčiní a prostě to řeknu na plnou hubu, je tak trošičku těžkopádná. To tak prostě je, s tím se musíme smířit, když chceme něco jako maximálního a chceme takhle obrovitánskou baterku. Já nevím, skáču nahoru, hop, hop. A musím se přiznat, že jako 120 na tom jet mi přijde až jako šíleně nebezpečný. Už jenom ta myšlenka na to mi přijde šíleně nebezpečná, takže na tom bych rozhodně nechtěl zkoušet jet takhle rychle. Ale můžu vám prozradit, že mimo veřejné komunikace a mimo záznam, neměl jsem, nebo to video jsem nezveřejnil, ale mám to natočený, jsem bez turbo režimu na tom jel 98. 98 km za hodinu se mnou ta koloběžka letěla po rovince, stav baterky upřímně řečeno nevím, nebyla plně nabitá úplně, bylo to po nějaké jízdě. Reálně si teda myslím, že v tom turbo režimu ta koloběžka naprosto bez problémů se dostane přes 100 km, což je samozřejmě šílený. Na druhou stranu tím, že to je pořád koloběžka, tak z mého pohledu rychlosti kolem stovky nejsou jako cestovní rychlosti. Dovedu si představit, na tom je třeba 70, jo, když bych jel, nevím, do práce, nebo takhle, tak jako tam, kde se může, to znamená mimo Českou republiku, že my tady ještě jezdíme 25 v Čechách, nebo ne tady, ale tam. Tak to se jezdí 25, že jo? Ale dovedu si představit třeba nějakou tu 70 a podobně. Při té stovce za mě osobně na té koloběžce už jako stačí prostě málo, aby došlo k něčemu nebezpečnému a je úplně jedno, jakou koloběžku máte. Jinak můžete si asi všimnout pozornější, že jsem si přehodil ten plyn na palec s brzdou a je to o dost, jako fakt o dost příjemnější. Katapult, ty vole. Fakt regulérní katapult, ta koloběžka. Ten její výkon je úplně prostě jako jiný. A co navíc mám teda jako motohelmu, jo? Ta koloběžka je při tom všem, při tom celém představení naprosto tichonká, jako naprosto. A tomu prostě nerozumím. Ona nezahučí, nezabzučí, neza nic prostě. Jen hrabe předním kolem. To prostě dělá furt. Mimochodem dávejte si obrovskýho majzla na dlaživní kostky. Kloužou, jako fakt svinsky kloužou. A zvlášť, když jsou mokrý. Já to mám domů teď po dlaživních kostkách. Z takových jako těch hodně starých, těch vyleštěných úplně do lesku. A musím říct, že jako už jsem na tom párkrát jel na několika koloběžkách. A když pominu PMTčka, tak na všech ostatních to bylo velmi nepříjemné. Na PMTčky jsou jediní gumy, které na tom jedou docela jako sebejistě. Tak, a blíží se okamžik pravdy. A to je testovací kopec. Jo, to je skvělý, když to rozlučí s tím blinkrem. Ty vole. Já nevím, jestli zkoušet zapínat turbo. Já se asi zkusím zapnout prostě před tím kopcem. A uvidíme. Čekáme Freda auto. Máme teda, stav baterie je 58%, nic jsme na tom nevybili skoro. Tak, podržím plusko. Turbo se zaplo. Tak co, jdeme na rekord. Zpomaluju. Kluci nám to zkazili trošičku. Tak pojď. Ono se to nedá, chápete to, ten výkon je tak obří, že se to jako 59 jsem tam zahlídnul. Musím ale říct, že jako nejel jsem na max, fakt jsem jako nejel na max a vím, že tam byla, ještě myslím si, že reálně, kdybych jako jel na max, tak to pojede přes 65, ale jednak jsem musel kvůli klukům zpomalit, což nám sebralo nějakých 8 km za hodinu na startu, protože tam mívám 18, každopádně slibuju, že až si koloběžku nabiju, tak na to místo testovacího kopce zajedu ještě jednou. Takže Teveran Fighter Supreme 7260R. Takový kravinec, že si to ani natáhám do kanclu a mám to doma v garáži. Hoďte mi do komentářů, co na ní říkáte. Odkaz na ní máte dole pod videem. Samozřejmě máte ode mě kupon Karotka 5%, více o něm je v prvním videu s představením. No a zase příště. Čau.